Lvosickou knihovnu navštívil známý český spisovatel a publicista Michal Vývek, jeden z nejúspěšnějších tuzemských literárních autorů poslední éry. Jehož díla jsou překládána do desítek jazyků, si podle vlastních slov místa, kam přijíždí na besedy a autogramiády, nijak nevybírá a rád zavítá i do menších měst, za což se mu lvosiští čtenáři odvděčili zaplněným přednáškovým sálem. Samozřejmě nějak nekádruju ty, co mě pozvou, tak jako pokud to pozvání přijde a já mám v té době čas, tak se snažím vyhovět a přijet. No. Teď to musím odkládat, protože nemůžu pořád jenom jezdit, abych nic nenapsal, takže teďka přes léto to jsem to jako zásadně omezil a budu jezdit zase až na podzim a v zimě. Teďka aktuálně vyjde úplně nová sbírka povídek pod názvem Zpátky ve hře. Název nové knihy jakoby odkazoval na nedávnou těžkou životní zkoušku, které byl populární spisovatel vystaven. 10. prosince roku 2012 mu praskla aorta, ležel v Praze na IKEMu a jeho stav byl stabilizován. Přitom toto závažné onemocnění končí ve většině případech smrtí. Tato událost zásadně ovlivnila jeho život a jak sám říká, uvědomil se relativitu některých problémů a na život nyní pohlíží mnohem klidněji. Nesleduje kritiku, bulvár ani politiku, nenakupuje ani sneschání. Tedy samozřejmě kromě knih, které jsou jeho celoživotní vášní, ať již v knihovnách nebo knihkupectvích. Já jsem začínal, když jsem bydlel ještě ze studií u babičky v Praze v Nuslích, tak jsem tam chodil do místní odbočky knihovny a pak jsem si knížky hodně kupoval, takže celý život jako mě to nějak provází. Tak já neznám spisovatele, který by nečet. Že? Já opravdu hodně jako slídím ve knihkupectvích, čili jako nějaký novinky jako znám a tak a zase ta skladba se neliší od třeba knihovny v Praze, kam chodím. No. Otec Michala Vývega byl chemik a matka právnička. Narodil se jim ještě jako studentům v roce 1962. On sám vystudoval češtinu a pedagogiku na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a pár let učil na základní škole. Už v roce 1993 ale učitelské povolání opustil. Stal se na dva roky redaktorem nakladatelství Český spisovatel a pak definitivně spisovatelem z povolání. Jeho první román Báječná léta pod psa se stal bestsellerem i předlohou úspěšného filmu Petra Nikolajeva. Na motivy jeho knih i povídek bylo od té doby natočeno mnoho dalších filmů, naposledy komedie Vybíjená, opět v režii Petra Nikolajeva. A spisovatelská činnost ho jako jednoho z mála autorů u nás uživí. Není tedy divu, že je také o besedy s Michalem Vývegem mimořádný zájem. V regionu se mohli čtenáři se spisovatelem setkat v krátkém čase vícekrát, přijal totiž pozvání také do Litoměřické knihovny i na gymnázium Josefa Jungmana.